No a já to asi rozjedu. Rozjedu to tak nějak, uvidím, jak na tom budu. Ale chci si... Jo, víte co, chci si vyzkoušet ten El Farguje. Protože tam bych fakt zabloudil. Takže si dám jeden takovýhle jenom zkušební, myslím, že to je, ne, to není Francie. Tak, tady to je. No, aspoň si trošku zvyknu zase na tu R4, protože ten Porsche je zase trošku jiná liga. Ale tohle to si fakt chyba chci vyzkoušet, protože to bych tutově zabloudil někde. Dva, jedna, jeď, 140, klikaté, levá 4, do, levá 3, utáhne, poloviční, levá 3, do, krátká, pravá 3, řízni, pravá 2, do, pravá 4, krátká, pravá 3, krátká, levá 3, 200, levá 3, 60, levá 3, dlouhá, otevírá, 70. Pravá 3, utáhne, 150. Pravá 1, levá 1, neřeš. Krátká, pravá 3. Levý vracák, neřeš. Pravá 5. Do, pravá 1, levý vracák. Pravá 3. Retarder zleva, 50. Pravý vracák, levá 1, do, drž se vpravo, 50. Pravá 3, utáhne, levá 3, bacha. Pravá 3, utáhne, do, pravá 1, do, levá 4. Pravá 3, levá 1. Pravá 4, poloviční. Pravá 2, pravý vracák. Levý vracák, drž se vlevo, do, levá 2, 70. Levá 1, 80. Drž se vlevo, pravý vracák, 70. Pravá 1, 70. Levá 2, pravá 1, 50. Levá 3, utáhne, pravá 2, drž se vpravo, klame, levá 3. Levý vracák. To je asi nejhorší místo. Levá 2. Pravá 3, poloviční, otevírá, 60. Krátká, levá 4, 100. Pravá 1, 60. Pravá 2. Levá 3, utáhne, poloviční. Pravá 3, utáhne,
Levá 2. Levý vracák. Pravá 4. Utáhne. Levá 4. Utáhne. Do. Pravá 3. Levá 2. 70. Přes horizont, levá 5, utáhne, zúží, pravá 4, utáhne, 120. Pravá 1, do, levý vracák. Ale jo, tady je pravý Falco. Zaparkovaný. Pravá 3, levá 2. Pravá 3, dlouhá, utáhne 1. Pravá 2, levá 3, utáhne, 40. Přes horizont, do, pravá 2, klikaté, do, pravá 3, řízní. Levá 4, utáhne, do, ostrá, levá 3. Přes horizont, do, levá 2, utáhne, otevře. Pravá 3, utáhne, 80. Levá 2, neřeš, pravá 6, přes horizont, do, levá 6, 150. Pravá 4, otevře, utáhne, horizont, 100. Levý vracák, neřeš. Levá 6, přes horizont, brzda, levá 1, 80. Pravá 1, levá 2, 160. Pravá 6, přes horizont, do cíle. Cíl, dáme to ještě jednou. No vidá, ani jsem nezabloudil. Tak snad to nezapomenu, než tam dojedu přes celý ten rare. To je, tady to je. Round 6. Dej si ještě jednou, až odjedeš rezervace, uvidíme, no. Jestli tam vůbec dojedu, že jo? Tak jak tady máme, tady na začátku asi dobrý, tady nemusím řešit nějaký úplně koukám. Měl bych v pohodě. No tak jo, tak jdeme. Hele, Portugal. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 5, levá 5, levá 2. Levá 2. Levá 5, pravá 5. Levý vracák, skok. Pravá 2.
Levý vracák. Levá dva, levá dva. Levý vracák. Pravý vracák. Levá dva, levá dva. Pravá pět, levá pět, levá dva. Levá dva, levá pět. Pravá pět. Levý vracák, skok. Pravá dva. Levý vracák. Levá dva, levá dva. Levý vracák. Pravý vracák. Levá dva, levá dva. Cíl, dáme to ještě jednou. Do fíku, čau čau, Šnek samozřejmě bez potíží, jsem úplně bez, jako úplně suverénně první, samozřejmě, jako vždycky. Nestalo se tam nic, jakoby úplně zajímavého, prostě. Jak moje auto je poškozeno? Není poškozeno? Proč mi to furt píše, že je moje auto poškozeno? No, tohle to byla taková rozcvička jenom, to asi nic moc neodvodíme. Já jsem si tam myslel, že tam zaletíš, nepochyboval jsem rád. Jsem rád, že ve mě věříš. Jedeš tak pomalu, že to závodní auto poškozuješ, jo, takhle. Tak to jo, tak v tom případě asi potřeba přidat. Jako, kde jsem tam rozbil tlumič? Teď jsem tam nic nerozbil. Že by se mi přeneslo poškození z toho Porsche, jo? Auto chce spáchat sebevraždu. Že by se mi snažilo něco naznačit, jako. Uvidíme dál. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá čtyři, neřeš, do, levá čtyři, stop, pravá mírná, 70, opatrně, drž se vlevo, do, pravá pět, řízni, stop, levá pět, 40, levá pět, řízni, 30, pravá pět, neřeš, 120, pravá pět, 60, levá čtyři, 120, bacha, levá čtyři, řízni, rovně, pravá mírná, 80, pravá 6, 40, levá 3, dlouhá, rozšíří, 80. Pravá 6, 140. Pravá 5, neřeš, 140. Levá 5, 50, levá 5, utáhne, pravá 6, do, pravá 5, do, levá 4, rozšíří, dlouhá, 120. Pravá 5, pravá 4, 40, levá 5, 100,
Levá mírná, 200. Pravá mírná, dlouhá, klikaté, 180. Levá 6, do, pravá 6, zúží, 50, levý vracák, utáhne, 40, pravá 5, řízni, do, levá 5, 60. Pravá 4, levá 5, drž se uprostřed, 50, pravý vracák, hodně utáhne, 40, pravá 3. Drž se vlevo, 70, pravá 3, levá 4, dlouhá, utáhne, do, pravá 3, do, levá 5, 60, levá 4, do, pravá 2, neřeš, do, levá 4, 70, pravá 4, 100, pravá 3, 40, pravý vracák, možná, přes horizont, levá 2, do, pravá 2, neřeš, 50, levá 4, možná, 100, levá 2, levá 3, 120, levá 3, možná, do, pravá 5, 40, pravá 6, do, levá 5, do, pravá 4, 50, levý vracák, hodně utáhne, 60, levá 4, 60, pravý vracák, utáhne, 30, pravá 5, přes horizont, levá 3, do, pravá 3, rozšíří, 40, levá 5, levá 4, bacha, přes horizont, do, levá 4, 50, pravý vracák, 70, pravá 5, přes horizont, možná, 50, levá 2, 40, levá 3, pravá 5, do, levá 4, 50, pravá 3, řízni, 60, levá 3, do, pravá 2, do, přes horizont, do, levý vracák, hodně utáhne, do, pravá 5, levá 5, neřeš, 70, pravý vracák, hodně utáhne, 30, levá 5, do, pravá 5, neřeš, bacha, přes horizont, do, levá 2, možná, 50, pravá 5, pravá 2, do, levá 3, 30, levá 2, do, pravá 3, 80, pravá 3, přes horizont, do, levá 3, dlouhá, pravá 4, 80, pravá 4, do, levá 4, možná, 40, pravá 2, do, levá 3, do, pravá 2, dlouhá, přes horizont, do, levá 3, do, levá 4, rozšíří, 50, levá 4, dlouhá, 80, pravá 2, levá 4, cíl, dáme to ještě jednou. To nebylo úplně blbý. Sice teda Radstara turistu jsem nepředběh o dvě vteřiny, ale dobrý. Zase mám poškozený auto. V každý rezetě budu mít teď poškozený auto. Ta auto už opravdu chce asi páchat sebevraždu. Tyjo, Roman zaletěl pěkně. Kolik vás tady je už? 14, 15, 16. Takže osmička takový klidnej střed zase.
Jo, neopravím nic. Já tohle stihnu to, idioti? Ty jo, stihli. Nevěřím. Teď přijde zábavná RZ, já myslel, že to, Volde tam dává jenom samý zábavný RZ. Levý vracák, pravá jedna, neřeš, 50. Levý vracák, pravá 3, otevírá, poloviční. Levá 4, utáhne 2, pravá 1, poloviční. Pravá 5, levá 1, konec utáhne. Levá 2, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, zúží, levá 4, pravá 5, levá 4, utáhne, pravá 4, do, přes horizont, levá 4, neřeš, krátká, pravá 5, do, přes horizont, 140, pravá 5, zúží, levá 2, neřeš, pravý vracák, pravá 5, dlouhá, utáhne 2, levý vracák. Levá 3, dlouhá. Pravá 4, utáhne. Pravá 5, utáhne. Levá 3, řízni. Pravá 2, levá 4. Bacha, skok. Levá 5, krátká. Bacha, klame, pravá 2, řízni, zúží, levá 3, poloviční. Levá 3, řízni, bacha, pravá 2, 80. Levá 6, dlouhá. Váže přes horizont, 150. Bacha, pravá 6. Dlouhá, váže přes horizont, velký skok, zúží, levá 4, pravá 4, přes horizont, levá 3, krátká, bacha bacha, levá 3, velký skok, do, pravá 3, utáhne, zúží, pravá 2, levá 2, dlouhá, otevře, utáhne, levá 2, do, přes horizont, pravá 3, levá 5, utáhne, bacha, váže přes horizont. Levá 3, krátká, pravá 3, neřeš. Bacha, bacha, levá 4, dlouhá, do. Pravý vracák, pravá 2, řízni. Ty debile! Ach jo, on tam nebyl vidět vůbec. Přes horizont, do. Levý vracák, 70. Pravá 2, neřeš, levá 6. Krátká, do, pravá 6, levá 6, pravá 3, pravá 1, poloviční. Bacha, levá 5. Váže přes horizont, krátká, pravá 5, 150. Bacha, levá 1, neřeš, pravá 6, utáhne. Bacha bacha, pravá 2, řízni, levá 1.
krátká, pravá 6, levá 4, pravá 4, utáhne přes horizont, zúží, levá 3, 120. Bacha, pravá 4, utáhne 180. Levý vracák, neřeš, zúží, levá 2, neřeš. Velké hrboly. Přes horizont, pravá 4, utáhne, levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 4. Levá 4, krátká, zúží, pravá 4, utáhne, bacha, bacha, pravá 1, mínus, levá 3, utáhne, poloviční. Přes horizont, pravá 4, 60, pravá 3, utáhne, mínus, levá 3, levá 5, levá 2, neřeš, poloviční, přes horizont, pravá 4, zúží, levá 4, dlouhá, utáhne, levá 4, zúží, pravá 3, neřeš, pravá 1, neřeš, 140, bacha, bacha, levá 4, pravá 2, levá 3, pravá 3, utáhne, klikaté, 100, levá 3, pravá 1, levá 1, pravá 5, 160, pravá 5, levá 4, utáhne 3, řízni do cíle. Cíl, dáme to ještě jednou. Ale hovno vykurvil s arkádou, tady jsem to VRCčko nehrál, jsem ho hrál před 14 dněma někdy naposled asi 2 hodiny. Nedělal se, jak kdybych to hrál každý den. To mohl být i docela krásný čas, no kdybych tam netrefil toho diváka, prostě jenže já ho prostě nevidím tam, no. Vidím na poslední chvíli a už je pozdě, no. Tři, dva, jedna, jeď, stop, opatrně, klouže, pravá 2, levá 3, 70, krátká, levá 4, do, pravá 4, stop, pravá 4, krátká, levá 4, do, pravá 4, dlouhá, do, pravá 3, bacha, klouže, levá 3, dlouhá, utáhne 2, pravá 3, dlouhá, utáhne 80, bacha, klouže, levá 2, utáhne 80, pravá 2, utáhne, dlouhá, levá 2, do, levá 2, pravá 2, dlouhá, do kola, krátká, levá 5, 50, bacha, pravá 5, levá 2, levá 6,
bacha, krátká, pravá 4, do klouže, levá 3, řízni, pravá 3, řízni, do krátká, pravá 4, levá 2, dlouhá, utáhne. To si ale děláš prdel. Mohl by zastavit třeba. Tak to je skvělý. Klouže, pravá 3, řízni, utáhne, 60. Klouže, vaříme, vaříme, dokola, dokola, pravá 4, 120. Pravá 3, řízni, do, levá 2, řízni, levá 6, dlouhá. Klouže, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, do, pravá 2, 80. Krátká, levá 3, řízni, do, pravá 4, utáhne, 80. Levá 3, řízni, utáhne. Levá 4, do, pravý vracák, 60. Levá 4, řízni, do, levá 3, řízni, zúží, do, pravá 2, 70. Levý vracák, 50. Pravá 6, krátká, pravá 4, 60, klouže, pravý vracák. Pravá 6, řízni, do, levá 5, krátká, levá 3, řízni, zúží, do, krátká, pravá 3, klouže, levá 2, řízni, pravá 3, utáhne, levá 3, řízni, poloviční, utáhne, levá 2, levá 3, utáhne, pravá 3, klouže, levá 3, utáhne, levá 5, klouže, pravý vracák, 50, krátká, levá 4, levá 4, dlouhá, řízni, 80, pravý vracák, klouže, pravá 2, řízni, 100, levá 4, zúží, 50, opatrně, levá 4, dlouhá, utáhne 2, pravá 4, utáhne, 60. Pravá 3, řízni, levá 6, utáhne, krátká, levá 4, zúží, 60, levá 4, 80. Levá 5, dlouhá, konec utáhne, 3, pravá 3, řízni, levá 4, utáhne, 80, opatrně, pravá 3, dlouhá, utáhne, 50. Levá 4, krátká, levá 4, pravá 3, řízni, levá 3, dlouhá, dokola, utáhne, pravá 3, řízni, do, levý vracák, pravá 6, 80, pravá 2. Za cílem, dobrý. Jde to podělat, ty vole. No to je tak, když to chcete zaletět, protože vidíte RZ-tu, kterou máte naježděnou, která by vám měla sedět a chcete jet tu hranu, no. Jsem to tam v jednu chvíli maličko přehnal a neštěstí je na světě.
Nic, tak zase budu útočit ze zadu, no. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá čtyři, nezeš, do, levá čtyři, stop, pravá mírná, 70, opatrně, drž se vlevo, do, pravá pět, řízni, stop, levá pět, 40, levá pět, řízni, 30, pravá pět, nezeš, 120, pravá pět, 60, levá čtyři, 120, bacha, levá čtyři, řízni, rovně, pravá mírná, 80, pravá 6, 40, levá 3, dlouhá, rozšíří, 80. Pravá 6, 140, pravá 5, nezeš, 140, levá 5, 50, levá 5, utáhne, pravá 6. Do, pravá 5, do, levá 4, rozšíří, dlouhá, 120. Pravá 5, pravá 4, 40. Levá 5, 100. Levá mírná, 200. Pravá mírná, dlouhá. Klikaté, 180. Levá 6, do, pravá 6, zúží, 50, levý vracák, utáhne, 40, pravá 5, řízni. Debil. Pravá 4, levá 5. Drž se uprostřed, jsem si to splet s jiným úsekem. Vracák, hodně utáhne, 40, Kont. Pravá 3. Drž se vlevo, 70. Pravá 3, levá 4, dlouhá, utáhne. Do, pravá 3, do, levá 5, 60. Levá 4, do, pravá 2, nezeš, do, levá 4, 70. Pravá 4, stop, pravá 3, 40, pravý vracák, možná, přes horizont, levá 2, do, pravá 2, neřeš, 50, levá 4, možná, stop, levá 2, levá 3, 120, levá 3, možná, do, pravá 5, 40, pravá 6, do, levá 5, do, pravá 4, 50, levý vracák, hodně utáhne, 60, levá 4, 60, pravý vracák, utáhne, 30, pravá 5, přes horizont, levá 3, do, pravá 3, rozšíří, 40, levá 5, levá 4, bacha, přes horizont, do, levá 4, 50, pravý vracák, 70, pravá 5, přes horizont, možná, 50, levá 2, 40, levá 3, pravá 5, do, levá 4, 50, pravá 3, řízni, 60, levá 3, do, pravá 2, do, přes horizont, do, levý vracák, hodně utáhne, do, pravá 5,
levá 5, neřeš, 70, pravý vracák, hodně utáhne, 30, levá 5, do, pravá 5, neřeš. Bacha, přes horizont, do, levá 2, možná, 50, pravá 5, pravá 2, do, levá 3, 30, levá 2, do, pravá 3, 80, pravá 3, přes horizont, do, levá 3, dlouhá, pravá 4, 80, pravá 4, do, ne, levá 4, ne, možná, ne, 40, o ne, pravá 2, do, to, že to chcíplo takhle brzo. Startuj. Tak to je super, 600 metrů před cílem. A to, já jsem čekal, že to jako ty 4 kila vydrží. Nic no. To se dá dělat. Tři, dva, jedna, jeď, stop. Opatrně, klouže, pravá 2, levá 3, 70. Krátká, levá 4, do, pravá 4, stop. Pravá 4, krátká, levá 4, do, pravá 4, dlouhá, do, pravá 3. Bacha, klouže, levá 3, dlouhá, utáhne 2. Pravá 3, dlouhá, utáhne 80, bacha. Klouže, levá 2, utáhne 80. Pravá 2, utáhne, dlouhá, levá 2. Do, levá 2. Pravá 2, dlouhá, dokola. Krátká, levá 5, 50, bacha, pravá 5, levá 2, levá 6. Bacha, krátká, pravá 4, do, klouže, levá 3, řízni, pravá 3, řízni, do, krátká, pravá 4, levá 2, dlouhá, utáhne. Klouže, pravá 3, řízni, utáhne, 60. Klouže, levá 2, dokola. Pravá 4, 120. Pravá 3, řízni, do, levá 2, řízni, levá 6, dlouhá. Klouže, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, do, pravá 2, 80. Krátká, levá 3, řízni, do, pravá 4, utáhne, 80. Levá 3, řízni, utáhne. Levá 4, do, pravý vracák, 60.
levá 4, řízni, do, levá 3, řízni, zúží, do, pravá 2, 70, levý vracák, 50, pravá 6, krátká, pravá 4, 60, klouže, pravý vracák, pravá 6, řízni, do, levá 5, krátká, levá 3, řízni, zúží, do, krátká, pravá 3, klouže, levá 2, řízni, pravá 3, utáhne, levá 3, řízni, poloviční, utáhne, levá 2, levá 3, utáhne, pravá 3, klouže, levá 3, utáhne, levá 5, klouže, pravý vracák, 50, krátká, levá 4, dlouhá, řízni, 80, pravý vracák, klouže, pravá 2, řízni, 100, levá 4, zúží, 50, opatrně, levá 4, dlouhá, utáhne 2, pravá 4, utáhne, 60, pravá 3, řízni, levá 6, utáhne, krátká, levá 4, zúží, 60, levá 4, 80, levá 5, dlouhá, konec utáhne, 3, pravá 3, řízni, levá 4, utáhne, 80, opatrně, pravá 3, dlouhá, utáhne, 50, levá 4, krátká, levá 4, pravá 3, řízni, levá 3, dlouhá, dokola, utáhne, pravá 3, řízni, do, levý vracák, pravá 6, 80, pravá 2, cíl. No, teď jsem třetí, ten je platný. No, koukám, že jsem si skvěle zvolil gumy, jo. Zase nepodíval, že jo, protože vole, chvátám rychle do dalšího RZ-ty a zapomněl jsem si zase podívat na gumy, že jo. Tři, dva, jedna, jeď, 160. Pravá 4, do, levý vracák, 180. Levá 6, 60. Pravá 6, konec utáhne, do, levá 4, 100. Pravá 4, levá 4, levá 4, 60, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 60, levá 5, 80, pravá 4, utáhne, levá 4, dlouhá, otevře, utáhne, 50, pravá 5, 100, pravá 3, levá 4, 350. Levá 2, klikaté. Do, pravý vracák. Levý vracák, poloviční, 70.
5. Levá 3, zúží do pravá 5. Krátká, pravá 4. Krátká, levá 3, pravá 4. Dlouhá, konec utáhne, zúží 120. Levá 3. Levá 3. Krátká, pravá 3, 80. Pravá 1. Levý vracák. Pravá 4. Krátká, pravá 3, levá 2, utáhne do kola. Krátká, pravá 3, do krátká, pravá 3, levý vracák, pravá 2. Pravá 2. Levá 1. Pravá 1. Do levá 2, do pravá 2, drž. Levý vracák. Pravá 4, 120. Pravá 2. Levá 3. Pravý vracák. Levý vracák. Pravá 3. Levý vracák. Pravá 3. Utáhne. Krátká. Levá 3. Pravá 3. Pravá 1. Krátká. Levá 2. Pravá 2. Levá 3. Levý vracák. Krátká, levá 4, 50. Pravá 1, otevře, utáhne. Krátká, levá 5, do. Pravá 3, levá 1, 100. Levá 2, 50. Krátká, pravá 3, 60. Levý vracák, 70. Krátká, levá 3, 50. Pravá 6. Pravá 3, utáhne 1. Krátká, levá 3. Pravá 2. Levý vracák. Krátká, pravá 4. Levá 2, 80. Pravá 1. Pravá 2. Levá 3, 140. Pravá 2. Levý vracák. Krátká, pravá 4, pravá 2. Levý vracák. Levá 2. Pravá 2, do. Levá 2. Za cílem, dobrý. A, ještě jsem Jacka předehnal. Hledal unikovou cestu. Tam bývala zkratka u těch schodů, no a já jsem ji nemohl najít prostě, no. Možná, že jsou tam nějaký, jako, nějaký kouzelný vchod, nebo něco takového vedle těch popelnic, nebo tak, no, který se otevírá jenom někdy, nevím. Paráda. Krásně poslední. Mě teda naštvalo tam. Mohla tam být zrovna nějaká ezitace z kopce. Tři, dva, jedna,
Je těteť, levá 4, dlouhá, utáhne 200. Krátká, levá 6, 50, bacha, pravá 3, utáhne 160. Krátká, levá 3, 100. Levá 4, přes horizont, krátká, pravá 4, přes horizont, 100. Pravá 3, 60. Levá 3, 140. Krátká, pravá 3, 70. Krátká, levá 4, 350. Pravá 4, dlouhá, 120. Levá 3, 100. Kopeček 40, krátká, pravá 4, 160. Krátká, levá 5, 120. Krátká, pravá 4, krátká, levá 6. Pravá 5, levá 4, řízni, potom neřeš, 70, pravá 6, 60. Krátká, levá 4, 160. Krátká, pravá 4, levá 3, pravá 4. Levá 3, řízni. Pravá 3, 60. Levá 5, přes horizont, krátká, pravá 3, 60, bacha, krátká, pravá 5, do, pravá 2, levá 2, řízni, 100. Pravá 4, utáhne, 80. Levá 3, krátká, pravá 5, 100. Krátká, pravá 5, 100. Levá 4, utáhne, 70. Pravá 3, neřeš, 80. Pravá 3, dlouhá. Levá 3. Levá 5, hodně dlouhá, hodně utáhne. Pravá 4, 40. Levá 3, utáhne. Krátká, pravá 4, 40. Levá 5, přes horizont, 100. Pravá 4, utáhne, 70. Krátká, pravá 6, 100. Bacha, levá 5, dlouhá, utáhne, přes horizont. Krátká, pravá 4, přes horizont. Levá 6, dlouhá. Krátká, pravá 3, zúží. Krátká, levá 6, 50. Levá 6, 120. Bacha. Pravá 2, 120. Pravá 4, poloviční, 50. Krátká, pravá 4, do, krátká, levá 3, 70. Bacha, pravá 1. Levá 3, řízni. Levá 4, do, pravá 5, 80. Levá 6, 60. Levá 6, bacha, bacha, levý vracák, pravá 4, dlouhá, utáhne. Do, pravá 4, zúží, krátká, levá 3, bacha, pravý vracák, 70. Levá 3, řízni, 80. Krátká, pravá 6. Levá 5, dlouhá, utáhne, 40, krátká, pravá 3, bacha, bacha, krátká, levá 6, pravá 2, levá 3, neřeš. Levá 3, neřeš. Pravá 3, cíl. A překvapivě jsem ani žádný SR-ko nenazbíral tady. Ale u mě už je to jedno, věděl, já už je mám nazbíraný z předchozích RZ.
Koukám, že ale jsem tam nazbíral hodně, hodně času, to bylo zrovna asi na nějakých dalších herzích. No a tohle bude peklo. Já mám suchý gumy a pojede se let. Tři, dva, jedna, jeď. Levá dva, pravá dva, dlouhá, dokola. Levá dva, pravá tři. Levá pět. Pravá šest. Krátká, levá tři, zúží, pravá pět, 150. Levá dva. Pravá čtyři, ostrá. Pravá dva, rozšíří, levá pět, dlouhá. Levá tři, zúží, pravá dva. Levá jedna. Pravá dva. Levá dva. Pravá dva. Levá dva, poloviční, otevírá. Pravá tři. Pravý vracák. Pravá tři. Levý vracák. Levá pět, dlouhá. Bacha, bacha, ostrá. Levá čtyři, pravá dva. Levá čtyři, dlouhá, zúží. Pravá čtyři. Levá dva. Levá tři, utáhne, pravá šest. Levá pět, pravá tři, krátká. Pravá čtyři, krátká. Levá tři, poloviční. Pravá čtyři, utáhne. Pravý vracák. Pravá pět, dlouhá, konec utáhne, tři. Levá tři. Levá šest, do, přes horizont, 70, bacha, levá jedna, otevře, utáhne. Krátká, levá čtyři, pravá dva, pravá tři, dlouhá, utáhne, zúží, levá čtyři, dlouhá, utáhne tři, zúží, pravá čtyři, krátká, levá tři, pravá tři, dlouhá, otevře, utáhne, levá tři. Pravá pět, ostrá. Pravá jedna, dlouhá, dokola, 80. Levá jedna, dokola. Pravá tři, krátká. Levá čtyři, krátká. Levá čtyři, krátká. Pravá jedna, pravá pět. Levá šest, 100. Pravá pět, levá tři, 60. Pravá čtyři, do, přes horizont, zúží, 100. Levá čtyři, do, přes horizont. Pravá čtyři, za cílem, dobrý. No, na to, že jsem měl suchý gumy, tak to nebylo úplně nejhorší, bych řekl.
Prvů 12? To jsem tak v polovině, ty brďo. Dry, dry, dry. Wet. OK. A to bych měl zvládnout na těch drajkách. Jetětěť 120. Krátká, levá 5, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, levá 1, krátká, pravá 6, 70. Pravá 2, pravá 3, utáhne. Levá 4. Pravá 4, 60. Levá 2, utáhne, dlouhá, do, pravá 3, utáhne, 120. Pravá 6, dlouhá, 60. Levá 3, utáhne 1, krátká, levá 5, 50. Levá 4, 140. Pravá 2, utáhne, poloviční, do, levá 3, do, pravá 3. Pravá 3, utáhne, levá 3. Krátká, pravá 4, 50, levá 6, přes horizont, pravá 4, 50. Levá 4, krátká, pravá 4, řízni, krátká, levá 3, drž se uprostřed, přes horizont, 50, levá 4, zúží, do, pravá 3, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 2, 50. Levá 2, dlouhá, utáhne 1. Levá 2, do, krátká, pravá 3, 60. Pravá 2, do, krátká, levá 4, dlouhá, utáhne 2, 100. Pravá 2, dlouhá, neřeš, utáhne. Levá 2, zúží. Pravá 5. Bacha, pravá 2, most, 70, levá 3, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 5, krátká, pravá 4, bacha, klikaté, levá 1, utáhne, krátká, pravá 6, 50, pravá 4, levá 6, pravá 5, zúží, utáhne 3, levá 3, most, otevře, utáhne, do, pravá 2, levá 3, utáhne, krátká, pravá 4, přes horizont, za cílem, dobrý. Jo, už je za mnou aspoň ten Brit. Výborně. Nejsem úplně nejhorší. Thank you.
zavři ty dveře. 3, 2, 1, jeď. 160. Pravá 4, do, levý vracák, 180. Levá 6, 60. Pravá 6, konec utáhne, do, levá 4, 100. Pravá 4, levá 4. Levá 4, 60. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 60. Levá 5, 80. Pravá 4, utáhne. Levá 4, dlouhá, otevře, utáhne, 50. Pravá 5, 100. Pravá 3, levá 4, 350. Levá 2, klikaté, do. Pravý vracák. Levý vracák, poloviční, 70. Pravá 5. Levá 3, zúží, do. Pravá 5, krátká, pravá 4. Krátká, levá 3, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, zúží, 120. Levá 3. Levá 3. Krátká, pravá 3, 80. Pravá 1, levý vracák. Pravá 4. Krátká, pravá 3, levá 2, utáhne do kola. Krátká, pravá 3, do. Krátká, pravá 3, levý vracák, pravá 2. Pravá 2, levá 1, pravá 1, do, levá 2, do, pravá 2, drž, levý vracák, pravá 4, 120, pravá 2, levá 3. Ty vole zase. Pravý vracák, se aspoň rozbil. Pravá 3. Nevěděl ani, že to jde. Levý vracák. Pravá 3. Utáhne. Krátká. Levá 3. Pravá 3. Pravá 1. Krátká. Levá 2. Pravá 2. Levá 3. Levý vracák. Krátká, levá 4, 50. Pravá 1, otevře, utáhne. Krátká, levá 5, do. Pravá 3, levá 1, 100. Levá 2, 50. Krátká, pravá 3, 60. Levý vracák, 70. Krátká, levá 3, 50, pravá 6, pravá 3, utáhne 1, krátká, levá 3, pravá 2, levý vracák, krátká, pravá 4, levá 2, 80, pravá 1, pravá 2, levá 3, 140. Pravá 2. Levý vracák. Krátká, pravá 4. Pravá 2. Levý vracák. Levá 2. Pravá 2. Do. Levá 2. Cíl.
Uvidíme, jaká bude odpověď od Ferona, no. To bude tuhej souboj, si myslím. A jako když zajedu, tak ty časy nejsou úplně jako blbý vždycky, no, ale pak to podělám takovou nějakou blbinou, no. Odukau gotova. A Jack už jede Garci, jo. Nevím, jestli na něj budu mít ještě dneska sílu teda. Ale zase s tou A8 bych si zajel rád, no. Já mám rád. Tři, dva, co moje auto sune doleva? Jeď. Levá 3, pravá 3. Levá 3, pravá 2. Levá 3, zúží. Pravá 4, 180. Pravá 5, kope. Pravá 3, levá 5. Pravá 3, levá 2, zúží, 200. Levá 6, utáhne. Levá 4, brzda. Levá 2, zúží, pravá 4, 300. Pravá 3, dlouhá, 300. Kope do levá 5, nezeš. Pravá 2. Přes horizont, levá 6, 180. Pravá mírná, 250. Pravá 4, levá 1, venku pozor. Levá 2. Pravá 4 plus levá 5. Pravá 3. Pravá 3 dlouhá, konec utáhne, zúží, řízni. Ty vole, já se převrátím do kopce. Levá 3, dlouhá, konec utáhne. Pravá 4, zúží. Levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 4. Levá 5. Pravá 4. Levá 4. Pravá 5. Levá 4. Levá 2 plus pravá 5. Levá 3 řízni, pravá 3 nezeš. Pravá 6 kope. Pravá 2. Já jsem špatně poslouchal rozpis.
Já to zkusím, jestli se to náhodou nechytne ještě, jo. No, ještě ne. Ne, já jsem se prostě to, se mi střetly myšlenky, víš co. A pak už jsem ten manévr doleva, už jsem věděl, že kdybych zatočil doprava, takže je to jasný konec, tak jsem to zkusil hodit doleva, kde bylo místo, aspoň skočit někam do nějakého prostoru, kde bych se třeba teoreticky mohl ještě zachránit, no bohužel, bohužel to nevyšlo. No a prostě se mi v zatáčce střetly dvě myšlenky v rozpisu a zdar. No, tak zase tyhle. To, co bych mohl zát, to je jedno. Mám stejně SRK, tak je to úplně jedno. Dry, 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 všechno dry, jo. Power stage je taky dry. Kysno. Tak možná, když se mi pojede jako v tom practiceu nezabloudit v power stage, tak tam třeba bude nějaká naděje, že všichni ostatní zabloudějí. Tam je to zrádný, takže uvidíme, uvidíme. Tři, dva, jedna, 30, dlouhá, levá 2, utáhne, 80, pravá 5, do pravá 6, stop, levá mírná, řízni, do pravá 6, 120, pravá 2, levá mírná, 50, levá mírná, zúží, 60, levá 3, 140. Bacha, kope, levá 5, do, pravá 5, neřeš, stop. Dlouhá, levá 3, pravý vracák, 80. Levá 2, stop. Levá 4, dlouhá, levá 5, pravý vracák, 40, levá 3, 60, pravá 5, do, dlouhá, levá 3, 40, klikaté, levá 6, pravá 5, levá 6, do, dlouhá, pravá 2, utáhne, pravá 3, levá 4, utáhne, levá 3, 50, pravá 2, utáhne, 100, levá 5, do, pravá 3, utáhne, pravá 3, do, levý vracák, 30, pravá 5, neřeš, do, levá mírná, 50, pravá 5, bacha, pravá 2, levý vracák, pravá 2, levý vracák, 80, dlouhá, levá 6, pravá mírná, 80, pravá 3, neřeš, 60. Hafan. Levá 2, utáhne, 70. Pravý vracák, utáhne, 40. Vůbec nevím, kde jsem teď. Moje auto je poškozeno. Pra
pravý vracák, utáhne 40, levá 4, 50, levá 3, dlouhá, pravá 4, utáhne pravá 3, 60, levá 4, pravá 5, levá 3, do pravá 3, 50, levá 6, pravá 6, utáhne pravá 5, 80, pravá 2, utáhne 80, levý vracák, 50, pravá 3, 40, levá 2, 50, dlouhá, pravá 5, 80, bacha, levý vracák, zúží, 80, levá 6, dlouhá, pravá 4, 60, levá 3, do, utáhne, levá 3, 60, pravá 2, zúží, pravá 6, utáhne, pravá 2. Ten ale kokot. Jo, čau, čau, už. Je to zase spíš exibice, hele. Pravá 6, utáhne, pravá 2, 40. Levá 2, utáhne. Opatrně, dlouhá, pravá 3, pravá 3, 50. Levá 3, zúží, 50. Pravá 3, do, levá 4, řízni, 60. Pravá 5, 140. Pravá 5, možná, opatrně, levá 2, utáhne, 40, levá mírná, řízni, 250. Levá 5, řízni, 60, pravá 4, dlouhá, opatrně, neřeš, 70. Levá mírná. Pravá mírná, řízni, opatrně, pravá 5, řízni, 60, pravá 5, řízni, levá 5, zúží, dlouhá, neřeš, 150, levá mírná, řízni, přes horizont, 160, dlouhá, pravá 6, dáme to ještě jednou. Svodidla Gertz, no. Trošičku. Taková trošku erzeta na moje nervy. Jo, 80, ale není to úplně jedno. Já bych stejně potřebuji jenom přežít. Přežít power stage. Já už jsem to tak dodrbal, že 80 sekund sem, 80 sekund tam, to je úplně jedno. Tři, dva, jedna, jetětě, 120. Krátká, levá 5, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, levá 1, krátká, pravá 6, 70. Pravá 2, pravá 3, utáhne. Levá 4,
pravá 4, 60, levá 2, utáhne, dlouhá, jo, pravá 3, utáhne, 120. Pravá 6, dlouhá, 60, levá 3, utáhne 1, krátká, levá 5, 50, levá 4, 140, pravá 2, utáhne, poloviční, do, levá 3, do, pravá 3, pravá 3, utáhne, levá 3, krátká, pravá 4, 50, levá 6, přes horizont, pravá 4, 50, levá 4, krátká, pravá 4, řízni, krátká, levá 3, drž se uprostřed, přes horizont, 50, levá 4, zúží, do, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 2, 50, levá 2, dlouhá, utáhne 1, levá 2, do, krátká, pravá 3, 60, pravá 2, do, krátká, levá 4, dlouhá, utáhne 2, 100, pravá 2, dlouhá, neřeš, utáhne, levá 2, zúží, pravá 5, bacha, pravá 2, most, 70, levá 3, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 5, krátká, pravá 4, bacha, klikaté, levá 1, utáhne, krátká, pravá 6, 50, pravá 4, levá 6, pravá 5, zúží, utáhne 3, levá 3, most, otevře, utáhne, do, pravá 2, levá 3, utáhne, krátká, pravá 4, přes horizont, za cílem, dobrý. Zase mám vážně poškozený auto. Po každý RZT mám vážně poškozený auto. Nevím, co se mi to snaží vysílat za signál, ale... Každou RZTu. Tak, Lamusara zase. Tři, dva, jedna, jeď, levá 4, dlouhá, utáhne, 200, krátká, levá 6, 50, bacha, pravá 3, utáhne, 160, krátká, levá 3, 100, levá 4, přes horizont, krátká, pravá 4, přes horizont, 100, pravá 3, 60, levá 3, 140, krátká, pravá 3, 70, krátká, levá 4, 350, pravá 4, dlouhá, 120, levá 3, 100, kopeček, 40, krátká, pravá 4, 160, krátká, levá 5, 120, krátká, pravá 4, krátká, levá 6, pravá 5, levá 4, řízni, potom neřeš, 70, pravá 6, 60, krátká, levá 4, 160,
krátká, pravá 4, levá 3, pravá 4, levá 3, řízni. Pravá 3, 60. Levá 5, přes horizont, krátká, pravá 3, 60, bacha, krátká, pravá 5, do, pravá 2, levá 2, řízni, 100. Pravá 4, utáhne, 80, levá 3, krátká, pravá 5, 100. Levá 4, utáhne, 70, pravá 3, neřeš, 80. Pravá 3, dlouhá, levá 3. Levá 5, hodně dlouhá, hodně utáhne. Pravá 4, 40. Levá 3, utáhne, krátká, pravá 4, 40. Levá 5, přes horizont, 100. Pravá 4, utáhne, 70, krátká, pravá 6, 100. Bacha, levá 5, dlouhá, utáhne, přes horizont, krátká, pravá 4, přes horizont, levá 6, dlouhá, krátká, pravá 3, zúží, krátká, levá 6, 50, levá 6, 120, bacha, pravá 2, 120. Pravá 4, poloviční, 50, krátká, pravá 4, do, krátká, levá 3, 70, bacha, pravá 1, levá 3, řízni, levá 4, do, pravá 5, 80, levá 6, 60, levá 6, bacha, bacha, levý vracák, pravá 4, dlouhá, utáhne, do, pravá 4, zúží, krátká, levá 3, bacha, pravý vracák, 70, levá 3, řízni, 80, krátká, pravá 6, levá 5, dlouhá, utáhne, 40, krátká, pravá 3, bacha, bacha, krátká, levá 6, pravá 2, levá 3, neřeš, pravá 3, za cílem, dobrý. Jo, vedu verzetu. Neuvěřitelný. Aspoň z něčeho můžu mít trochu radost. Na chvilku. Než pojedou všichni ty ufoni. Tři, dva, jedna, jeď, levá 3, pravá 3, levá 3, pravá 2, levá 3, zúží, pravá 4, 180, pravá 5, kope, pravá 3, levá 5, pravá 3, levá 2, zúží, 200. Levá 6, utáhne. Levá 4. Brzda. Levá 2, zúží, pravá 4, 300. Pravá 3, dlouhá, 300.
kope do levá 5, neřeš. Pravá 2. Přes horizont, levá 6, 180. Pravá mírná, 250. Pravá 4, levá 1, venku pozor. Levá 2. Pravá 4, plus, levá 5. Pravá 3. Pravá 3, dlouhá, konec utáhne, zúží, řízni. Ty vole, zase. Dobře, no. Levá 3, dlouhá, konec utáhne. Pravá 4, zúží, levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 4, levá 5, pravá 4, levá 4, pravá 5, levá 4, levá 2, plus, pravá 5. Levá 3, řízni, pravá 3, neřeš. Pravá 6, kope. Pravá 2. Ne, zase to samé místo. Jsem myslel, že už je tam silnice a není. Pravá 3, levá 1, poloviční. Mě tam totiž mate ten, tohleto mě tam mate, tyhle ty zpomalováky. Levá 3, dlouhá. To mě tam zmátlo předtím taky. Dlouhá, a já jsem si pak otevírá přes horizont. Protože on tam říká nějakou šestku, pak dvojku, ale já jsem si to prostě pravá 3, krátká, v hlavě nějak nepřebral, no. Zúží, pravá 3. Od bet. Pravá 4, poloviční, levá 2, zúží, most, levá 2. Levá 4, zúží, krátká. Pravá 2, dlouhá, velké hrboly, brzdí levou. Pravá 3. Levá 3. Levá 4. Levá 4, dlouhá, utáhne, zúží, levá 4. Pravá 2, dlouhá, dokola. Levá 5. Pravá 3, krátká, levá 3. Bacha, bacha, levá 5, pravá 2. Levá 3, zúží, poloviční. Zaletím za svoje jídlo. Tak se zase tady hrabal půl hodiny moc. Levá 4, řízni. Pravá 1, dokola. Levá 1. Levá 4, dlouhá, do. Pravá 3, utáhne. Levá 4. Pravá 4, zúží, poloviční.
Levá 2. Pravá 2. Cíl. Dáme to ještě jednou. Dal bych to ještě jednou, no. Třeba úplně celý bych to dal ještě jednou. To je restart. Ten cíl je nebezpečný, no. Hele, Martine, víš co, já to vidím tak, že pro mě je nebezpečný vůbec vyjet, jako jo. Je tak. To to je, takže teďko poslední lék, jo. Je Arteara, Artedara a pak Power Stage Elfargie. Oni neopravím celý doprčí. A já si jenom zase na minutku odskočím rychle, protože musím na záchod, už to tady držel tu poslední resetu. A pak se pustíme do toho posledního legu a power stage. A jdeme na to. Poslední dějství. Tak tady to hlavně nerozbíjí, tady vejst to auto v nějakým normálním stavu. A pak power stage. Čau čau, don Maktoto. Maktoko, sorry. Čau čau. Vyšel si akurát na závěr. Poslední dvě rezety našeho Rare Šampíku TTR. 3, 2, 1. Teda doufám, že poslední dvě, jestli to tady nerozbiju. Horizont 120. Levá 4. Pravá 4. Rovně 250. Levá 6. Levá 3, zúží, pravá 3, mínus. Levá 3, kope přes horizont, pravá 4, zúží, levá 2. Pravá 4, ostrá. Pravá 4, utáhne. Levá 2, poloviční, drž. Pravá 1, poloviční, zúží. Levá 5, hodně dlouhá. Utáhne 4. Pravá 5. Pravá 3, dlouhá, otevírá. Levý vracák. Pravý vracák.
Levý vracák. Pravá dva, řízni, pravá pět. Utáhne tři, levá tři, kope. Pravá šest. Krátká, pravá tři, zúží, levá dva, zúží, pravá čtyři. Pravá tři. Línie, levá čtyři, utáhne, poloviční. Levá šest. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne tři. Levá jedna, řízni, krátká, zúží, pravá čtyři, ostrá. Levá šest. Krátká, levá tři, pravá tři, dlouhá, utáhne dva. Levá dva. Levá pět, dlouhá. Krátká, do, levá tři, zúží, pravá jedna, poloviční, dokola. Pravá tři, řízni, levý vracák, levá pět, dlouhá. Bacha, levá tři, pravá jedna, dokola. Levá čtyři, dlouhá, utáhne dva. Pravá tři, dlouhá, otevře, utáhne. Levá tři. Pravá tři. Levá tři, utáhne, poloviční. Pravá čtyři, brzda. Levý vracák, mínus. Pravý vracák. Krátká, levá tři. Krátká, levá tři, pravá tři, zúží, levá dva, pravá jedna, levá tři. Pravá čtyři. Levá dva, pravá jedna, levá jedna. Pravá jedna, zúží, poloviční, dokola. Krátká, levá čtyři, pravá čtyři, levá čtyři, rovně. Pravá pět, pravá čtyři, zúží, krátká, do, levá čtyři, pravá tři. Levá tři, poloviční. Pravá čtyři, utáhne dva, poloviční. Levá čtyři, otevírá, přes horizont, opatrně, levá dva, pravá dva, pravá tři, mínus, poloviční, krátká, do, levá dva, levá tři, řízni, pravá čtyři, utáhne, krátká, levá čtyři, pravá čtyři, dlouhá, otevírá. Opatrně, levá dva, zúží, pravá pět. Levá tři, opatrně, do, pravá čtyři, do, přes horizont, drž se vpravo, zúží, levá čtyři, krátká, klikaté, levá pět. Pravá čtyři, krátká, levá čtyři, zúží, pravá tři, krátká, levá pět, hodně dlouhá, 450. Levá pět, zúží, kope, pravá čtyři, krátká, levá čtyři. Krátká, pravá čtyři, klikaté, 160, pravá čtyři, dlouhá.
levá 4, hodně dlouhá. Pravá 4, pravá 3, zúží, levá 4, krátká. Svodidla ne! Pravá 5, dlouhá. Přes horizont, pravá 4, utáhne, dlouhá. Levá 1, dokola, dlouhá. Ale už... Pravá 5, utáhne 3, levá 6, dlouhá, 250. Levá 3, pravá 2, řízni, zúží, levá 3, pravá 3, hodně dlouhá, dokola. Pravá 3, hodně dlouhá, dokola. Levá 1, levá 6. Pravá 4, krátká. Krátká, levá 5, do, přes horizont, pravá 6. Levá 3, zúží, pravá 2, utáhne, zúží, levá 4. Pravá 6. Přes horizont, pravá 3, krátká, levá 2, neřeš, pravá 3, mínus, levá 6. Cíl. No, tak jdem na to finále. Ať je klid. Povede se něco opravit ještě. Jeden tlumič, OK, dobrý. Aspoň něco. Tři, dva, jedna, jetětě, 140, klikaté, levá 4, do, levá 3, utáhne, poloviční, levá 3, do, krátká, pravá 3, řízni. Tak určitě jo, ale. Pravá 2, do, pravá 4, krátká, pravá 3, krátká, levá 3, 200. Levá 3, 60, levá 3, dlouhá, otevírá, 70, pravá 3, utáhne, 150, pravá 1, levá 1, neřeš, krátká, pravá 3, levý vracák, neřeš, pravá 5, do, pravá 1, levý vracák, pravá 3, retarder zleva, 50,
pravý vracák, levá jedna, do, drž se vpravo, 50. Pravá tři, utáhne, levá tři, bacha. Pravá tři, utáhne, do, pravá jedna, do, levá čtyři. Pravá tři, levá jedna, pravá čtyři, poloviční. Pravá dva, pravý vracák. Levý vracák, drž, drž se vlevo. Do, levá dva, 70. Levá jedna, 80. Drž se vlevo, pravý vracák, 70. Pravá jedna, 70. Levá dva, pravá jedna, 50. Levá tři, utáhne, pravá dva, drž se vpravo, klame, levá tři. Levý vracák. Levá dva. Pravá tři, poloviční, otevírá, 60. Krátká, levá čtyři, 100. Pravá jedna, 60. Pravá dva. Levá tři, utáhne, poloviční. Pravá tři, utáhne, levá dva, levý vracák, pravá čtyři, utáhne, levá čtyři, utáhne, do, pravá tři, levá dva, 70. Přes horizont, levá pět, utáhne, zúží, pravá čtyři, utáhne, 120. Pravá jedna, do, levý vracák. Pravá tři, levá dva. Pravá tři, dlouhá, utáhne jedna. Pravá dva, levá tři, utáhne, 40. Přes horizont, do, pravá dva, klikaté, do, pravá tři, řízni. Levá čtyři, utáhne, do, ostrá, levá tři. Přes horizont, do, levá dva, utáhne, otevře. Pravá tři, utáhne, 80. Levá dva, neřeš, pravá šest, přes horizont, do, levá šest, 150. Pravá čtyři, otevře, utáhne, horizont, 100. Levý vracák, neřeš. Levá šest, přes horizont, brzda, levá jedna, 80. Pravá jedna, levá dva, 160. Pravá šest, přes horizont, do cíle. Cíl, dáme to ještě jednou. Nezabloudil jsem. Teď už musím doufat jenom, že všichni alieni budou mít nějaký problém třeba a někde zabloudějí. To je moje poslední naděje. A zase moje auto úplně poškozený na konci. Klasika.
Nevadí, no. Dal jsem do toho, co jsem mohl. A takhle to dopadlo, no. No nic, no. Mě to docela znavilo, takže... Máme odjet jeho šneka, máme odjet i rare. Takže já si skočím na takovej lehce pozdní oběd. A možná to třeba zapnu ještě večer na ten Guards, uvidím, jak se mi bude chtít, jak moc na tom budu se silama. Takže vám díky, že jste se dívali, že jste tady přečkali to utrpení. A zas někdy u nějaký rally se uvidíme. Čus.